vydám se znovu na cestu. Tam, kde vlci spí. Měla to být původně jenom jedna písnička a nakonec se stalo, že se napsal album. Krajinu půlí můj stín. Daleko od lidí. Natočili jsme asi 12 písniček. Aranží se chopil Martin Kišperský z Květu, taky tam pozval plno hostů. Ty a já a nikdo jiný, nikdo druhý a ostrov uprostřed. Bůh ví, dva páry s nadějí natažených rukou, co ztratili svůj klíč. Ty a já unavení sami sebou, únavou nemůžem spát, tak dlouho budem chodit v nekonečných kruzích. Až jednou... Deska se jmenuje Kruhy, protože v něčem je o tom, jak pořád neustále začínáme na nějakém místě, se pořád dostáváme zpátky do toho stejného a zase snažíme dostat trochu dál. Potkali jsme se a jsou to celé věky v zemi černých borovic. Vy nám můžete pomoct, přispět nám na zmixování a vylisování tohle desky.